Ahoj, vítám u naslouchání. Když si uvědomujeme určité duchovní skutečnosti o světě kolem nás i o našich možnostech a zároveň jsme ve svém nejbližším okolí obklopeni lidmi, kteří tyto informace odmítají nebo se jim dokonce vysmívají, může to být skutečně velmi frustrující. Na této planetě, která je na jednu stranu velice krásná a na druhé straně je zase velice náročná, protože se zde setkává skutečně velice mnoho protikladů, je každý člověk na jiné cestě a v jiné fázi probouzení. A právě to, když jsme odmítaní nebo když nás druzí nechápou, nám tuto skutečnost názorně připomíná. A co můžeme tedy dělat, když jsme s lidmi, kteří nás nechápou, anebo kteří vůči nám mohou být i nepřátelští? První věcí je to respektovat druhé tam, kde jsou. Protože pokud my je respektujeme tam, kde jsou, tak si jim stáváme inspirací toho, jak respektovat druhé lidi. Protože s velkou pravděpodobností se dosud nesetkali s tím, že by jim někdo poskytl prostor, ve kterém je nebude soudit a ve kterém se vůči nim neuzavře. Avšak na druhé straně si vždy hlídejme i své hranice. A pokud nemusíme být s lidmi, kteří nás nerespektují nebo s kterými nejsme v souladu, tak je dobré tuto situaci skutečně nevyhledávat a nepobývat v ní, protože nám to odčerpává velice mnoho energie, která nám potom někdy jinde chybí. Další věcí, která je důležitá, je to, abychom nezapomněli na to, že měnit můžeme skutečně jenom sami sebe. A my nemůžeme nikomu nutit, aby se díval na věci stejně jako my, a nebo přijímal to, co my vnímáme, jako pravdivé. A pokud nás někdo kvůli našim názorům anebo nějakému duchovnímu poznání nějak negativně označuje, tak je důležité si uvědomit, že to nevypovídá skutečně nic o nás, ale vypovídá to o tom, že ti lidé zatím nejsou na určité informace a jejich přijetí připraveni. Že podvědomně cítí, že by je to destabilizovalo, že by jim to rozbilo jejich přesvědčení a vedlo je to ke změně, na kterou zatím nejsou připraveni. Jsou to takové přirozené obranné mechanismy, kterým si lidé udržují takovou tu svoji vnitřní rovnováhu. A pokud my jsme třeba v rodině, kde jsme kvůli svým názorům nějak izolovaní, nebo máme pocit, že jsme takovou černou ovcí třeba rodiny, tak zase je důležité si uvědomit, že nikoho nelze z nízké informační úrovně skokem převést na vysokou informační úroveň. Že to skutečně pro ty lidi může být velice traumatizující. Takže jejich obranné reakce, kdy odmítají informace, které zatím nejsou připraveni slyšet a zpracovat, jsou skutečně přirozené. A třetí věcí je to, abychom nebyli naštvaní, že druzí nerozumí tomu, co třeba pro nás je srozumitelné a že to s nimi nemůžeme sdílet. Protože my bychom se měli setkávat s druhými tam, kde jsou. A nezapomínat na to, že když si povídáme s druhými lidmi, tak to nejdůležitější neprobíhá na té slovní úrovni, ale na úrovni mimoslovní, na úrovni energetické. A že pokud my jsme zakotveni ve svém středu a udržujeme se v takovém vnitřním klidu, tak ta naše energie je v tom daném prostoru rozhodující. Protože každý člověk, ať už vědomně nebo nevědomně,
touží po tom vnitřním klidu a směřuje do toho svého středu. A to důležité, skutečně nejsou žádné intelektuální konverzace, ale to, co je opravdu důležité, je energie, kterou v sobě neseme a to, co druhým předáváme skrze své srdce. Protože energie je to, co utváří tento svět. Tak ať se vám daří zvládat situace, ve kterých jste s lidmi, kteří vás nechápou. Mějte se krásně a spoustu radosti.